Vítejte u hry Stardew Valley. Takže jsem tady zase já, Infra, a dneska jsem tady u takový, řekněme, nový hry, která je v podstatě jakoby docela neobvyklá, ale je teďkon docela hodně oblíbená. Nejenom na Steamu, ale i na YouTube, kde ji hraje hromada YouTuberů v tuhle chvíli. A o co tady v podstatě jde? Vy jste takovej jakoby farmář, který má svoji farmu, potkává se s lidma ve městě, plní různý úkoly, chodí těžit dolů, loví ryby, prostě hromadu možností a je to strašně dobrá hra, strašně hrozně možností tam máte co dělat a prostě jako tahle hra je něco, co vás určitě nadchne hnedka v prvních momentech hry, protože je to fakt úplně úžasná hra. Takže my si vytvoříme teda nějaký tahle základní charakter, který se bude jmenovat Infra a název farmy by se mohl jmenovat třeba, jak by se mohl jmenovat? Už vím, bude se jmenovat Infaria. Infaria Farm. To je takový trošku zkombinovaný moje jméno. A moje oblíbená věc, jo. Co by mohla být moje oblíbená věc? Moje oblíbená věc je, řekněme něco se cvičením, tak co třeba, řekněme parkour, ok. Tak jo, ještě to trošku vylepšíme. Určitě by se to nemělo jmenovat jenom parkour, ale bude se to jmenovat le parkour. Tak, preferovaný zvíře. Takže to bychom měli mít mazlíček, to bude buď pes, anebo kočička. Já bych si dal nejspíš kočičku. A teďkon, budeme žena nebo muž? Určitě budeme žena. Co to kecám, určitě budeme muž. Teďkon si dáme teda barvu pleti, či nechceme být žádný. Takhle smírně opálený budeme, nechceme být žádný zase nějaký úplně běloch. Tak, teďkon si dáme tady nějaký hezký vlasy, který nějak tak sedějí k mýmu stylu, to není ono, to taky není ono. Jo, tohle se mi docela líbí. Ale to ne, to je spíš takový rozcuchaný styl, no. To je spíš takový ženský, to taky spíš takový ženský. Tohle jsou samý nějaký takový ženský spíš, jakoby účesy tyhle z ty první. O, celá by to chtělo. Ty první se mi docela zamlouvaly. Jo, dáme mu ty první, ty vypadají docela hezky. Tak, teď nějakou shirt nahoru. Černý s lepkou, no. Takovej farmář, jakoby docela, jo, to by docela šlo. Skip intro nebudeme dávat, chci se hezky na to podívat, to a... Jo, to půjde, takhle se mi docela líbí, i když co je tohle. Ou, on může mít i vousy, jo. Dal bych mu mírný nějaký. Nějaký mírný vousy, to je možná. Jsou nějaký brýle i tady, se mi nelíbí. Co bysme mu tam mohli, ou, takovýhle bird bude mít hezký. To by šlo. OK, OK, a bude to mít hezky zelený, OK. Tak budeme pokračovat, jinak mi hraje docela hlasitě hudba. Oproti tomu, jak mluvím, takže teď vás teda nechám koukat na ukázku. And for my very special grandson. Pro mého velmi speciálního vnuka. I want you to have this sealed envelope. Chci, aby si tohle to prostě dostal. No, no, don't open it yet. Have patience. Ne, ne, neotvírej to teď, buď trpělivý. Teď, poslouchej, poslouchej pořádně. There will come a day when you feel crushed by the burden of modern vile, life. Jednou přijde čas, kdy se budeš cítit zničený kvůli modernímu světu a budeš a tvoje světlá duše, bright, jakoby, prostě tvoje duše bude, kurva, nestihl jsem to přeložit, when that happens, my boy, you'll be ready for this gift. Až se tohle to stane, můj chlapec bude připravený na tento dárek. OK. Now, let grandpa rest. Teď nech dědečka spát. Odpočívat. Od XX let později, joja, join us, thrive. Máme tady práce, počinek, že jo. Takže my budeme asi jedním z těch pracovníků, který by asi rádi podnikali něco jinačího. Jsou tady zajímaví lidi, všichni sledovaní kamerama, to je trošku nějaký life is better with joja. Jojo, nebo jak se to čte, prostě ty vole. Tyjo, to jsme udali trošku velký bird nějaký. Mrzí ho to, že musí pracovat takovýhle práci, mě by to taky mrzelo takhle sedět u stolu, ještě být sledovaný kamerou, to určitě.
Tak co? Už tady máme ten dopis od našeho dědečka. Drahý Infro, pokud toto čteš, musíš být... Be in dire need of a change. Musíš mít potřebu změny. Ta samá věc se stala mně, kdysi dávno. Byl jsem... I'd lost sight of what mattered most. Ztratil jsem, jakoby, přehled o tom, co je co dává v životě smysl, co je pro mě prostě nejdůležitější, opravdu ve opravdové spojení s ostatními lidmi a přírodou. Tak jsem všechno zahodil a šel jsem na místo, který opravdu bylo pro mě prostě. I've enclosed the deed to that place. Vzdálil jsem se od tohohle z toho místa. My pride and joy. Infaria farm. Do mojí jakoby prostě místa, kam jsem chtěl, do Infaria farm. Je to umístěný ve Stardew Valley na severním pobřeží. Je to perfektní místo pro začátek nového života. Tohle bude můj nejvíc, prostě nejlepší dárek ze všech a teď je tvůj. Já vím, že jakoby budeš honosit rodinné jméno, můj chlapče. Hodně štěstí, milovaný s láskou dědeček. P.S. If Louis is still alive, say hi to the old guy for me, will you? Jestli Louis je stále naživu, řekni mu ahoj jako od starého kamaráda pro mě. Uděláš to? Samozřejmě to udělám. Jasný, takže Louis. Mluvá se na ten překlad, ale je těžký hledat ty správné slova pro to, abych vám to přeložil. Taková improvizovaná angličtina. Takže jsme se rozhodli opustit nějaký Jojam něco práci a vydat se do Stardew Valley, do Infarie, na naší farmu, která by měla být půl míle tady odsaď. Hello, you must be Infra. Ahoj, ty musíš být Infra. Já jsem Robin, místní carpenter, to teď nevím přesně co je. Major Louis mě poslal tady, abych tě odchytla a ukázala ti cestu do tvého nového domova. He's there right now, tidying things up for your arrival. On je někde tady, připravuje věci pro tebe, pro tvůj příjezd. Farma je right over here, je kousek odtud, pokud mě budeš následovat. Hezky máme zrostlou farmu, ale jako vypadá to na příjemnou docela farmičku takovou. This is Infaria farm. Tohle je Infaria farma, samozřejmě. Wow, jsem úplně nadšený, že taková velká farma, akorát je to všechno zarostlý, no. What's matter? Sure, it's a bit overgrown, jakože tady prostě to zarostlý, ale je tu několik dobrých soil underneath that mess. Jakoby dobrých věcí pod tím bordelem. With a little dedication, you'll have it clean up in no time. S pár úpravama se to všechno vyčistí. Mrknutím oka se to dá přeložit. A tady jsme, tvůj nový dům. Louis, to bude Louis asi, je to Louis. The new farmer. Jsem já, Infra. Welcome, I'm Louis, mayor of Pelican Town. Pelican Town? Spíš Stardew Valley, ne? You know, everyone's been asking about you. To nevím, prý se na mě všichni ptali.
It's not every day that someone new moves in. It's quite a big deal. Prej to není tak častý, že by se tady někdo nový jakoby dostal do tým sem, prostě by se přistěhoval, že je to prostě velká věc. Nemůžu! You are moving into your grandfather's old cottage. Jasný, že jsem se nastěhoval do té chatky toho mýho dědečka. It's a good house, very rustic. Pro je to dobrý dům. Velmi takovej rustic. Jakože, víte co. Krusty might be a little more apt. Tough. Louis se trošku naštval. Don't listen to her infra. She's just trying to make you dissatisfied so that you buy one of her house upgrades. Jo, jasný. Ona se mě prostě snaží jakoby udělat nespokojeným, abych si koupil jeden z jejich house upgradeů, jakože upgradeů domů a ona... To je dobrý, se mi líbí. Anyway, you must be tired from the long journey. You should get some rest. No, jako nejsem úplně unavený, ale tak když to říkáte, tak si dáme nějaký odpočinek. Tomorrow you out to explore the town a bit and introduce yourself. No asi jo, no. Prej zítra budeme moci jít jakoby prozkoumat nějak tak to město a představit se. The townspeople would appreciate it. No jasný, no, že to ocení ty lidi, jakože se s nima budu představit a tak. Ten bird jsme si dali docela velký, ale jako docela mi to sedí. Líbí se mi to. Oh, I almost forgot. If you have anything to sell, just place it in this box here. I'll come by during the night to collect it. Jasně, když budeme chtít něco prodat, tak to dáme sem do té bedny. Well, good luck. Okay. Jak je naštvaná, jakže se jmenovala? No, to bude problém, já si nepamatuju to její jméno teďka. Už nás tady budí. No jo. Tak to vypadá, že teďka nám bude teprve začínat nějak tak ten příběh. Si dáme, když se koukneme, jak se všechno dělá, takže VASD se moveuje, shiftem se běhá, co, shiftem se spíš chodí, hele, tady máme nějaký dáreček, ou, počkej, nesekej do toho, seber to, co, jak to beru, seber ten dárek, wow, jsem se leknul, ono se to sbírá pravým tlačítkem, you received 15 parsnip seeds. Nevím, co je parsnip, každopádně máme nějaký semínka. Here's a little something to get you start. Jasně, takže to máme od pana Luise, Majora Luise, který nám dal nějaký semínka, ze kterými bychom mohli začít. Tak jo, co nám tady píšou. Getting start. If you want to become a farmer, you have to start with the basics. Use your hoe to till the soil. Then use a seed pocket on the tiled soil to sow a crop. Water every day until the crop is ready for harvest. Jo, jasný. Tak jo, jdem na to. No, to tady budeme muset ale trošku vyčistit. Tohle se jak dělá kosou? Asi jo. Tak jo, trošku to tady nějak vyčistíme, protože máme teďko jakoby... já si tady asi chci přeházet nějak inventář. Můžu si to... Edgekem teda se dostaneme do toho. To tady trošku přeházíme, jakhle si to chci dát. Takhle, takhle. Jo, to půjde. Tak jo. Tady nějaký dřevo. Tohle taky vysekáme, to tu samozřejmě nechceme. A chci se tady nějak tak zbavit tohohle z toho všeho, aby jsme tady mohli začít nějakým způsobem farmařit, když máme teď ty parsnip seedy. Vypadá to zatím teda dost hezky, hodně se mi líbí ta hra, je to takový příjemný prostředí, příjemný... příjemný jakoby ten, nějaký mix seed jsme dostali, nějaký fiber wood dostáváme, hezky to je udělaný, moc hezká hra, to je docela dost se mi to líbí, jinak ji na Steamu můžete koupit, vůbec není nějak drahá na to, jak je dobrá a kolik toho nabízí, stojí asi, řekněme, kolik tam bylo, 14 euro? Jo, mám takový dojem, že stojí 14 euro, takže určitě vám doporučuji si tu hru zakoupit, jestli se vám zalíbí, tadyhle z toho let's play, protože je to vážně úžasná hra a určitě zabaví na hodně dlouho, tak tohle z toho tu taky vytěžíme. Your axe isn't strong enough to break this stump. Aha, takže my to nemůžeme breaknout, to je škoda, co tenhle ten stromeček malý, chudák stromek, no co no, musíme to udělat, tak. Teďkon tady budeme asi zakládat nějakou farmu, protože koukám, že tady máme nějakou energii. Máme ji teda 270 a teďkon už jsme jenom na 184.
Oh, takže takhle to funguje, jo? Tak jo, kolik máme těch seedů? Máme jich 15, takže uděláme 3x5, nebo uděláme 5x3, ježiš, to je to samý. No já bych udělal 3x5 asi, takže 4, 5, 1, 2, 3. Tak, teď na druhou stranu. Jinak se asi musíme natáčet takhle s tím směrem, koukám, že mi to přijde, oh. A bere nám to furt tu energii, to je docela dost rychle. To už brzo nebudeme mít žádnou energii, no. Zasadíme tu teda ty semíka. Tyjo, tak to je docela jakoby jednoduchý, docela se mi dost líbí, jak to tady funguje všechno, jak je to prostě jakoby intuitivní a docela jednoduchý. A teď to prej máme zalejt. OK, tak zalejeme všechny tady naše semínka v okolí. Aha, my už tam nedošáhneme. Tak jo, to budeme muset trošku chodit. Vchází nám voda. Jak se doplňuje voda, to by mě zajímalo. No, to bychom měli teda naše semínka. Zkusíme to doplnit tady? Ne? Jo, stačí teda kliknout takhle si jednoduše. OK, trošku to tu ještě vysekáme, aby jsme to tady měli trošku čistější. Pojď. Tak, tady trošku ještě. Oh ne, moje semínko! Fuck, já jsem blbej. Ale máme tady nějaký tyhle z ty mystery seeds. To bychom mohli ty mystery seeds použít na to, aby jsme je tady zasadili. Oh, jde to, super. A už by to mělo být zavlažený, tak to ještě zalijeme. Nice, dobrý. Lens to by teda všechno fungovalo. No, co teď? Máme tady nějaký ten fiber, že bychom to mohli prodat, můžeme to prodat? Oh, můžeme to prodat, nice. A kameny by se nám mohly k něčemu hodit a tak. To asi zatím nebudu prodávat, co tady máme dál? Skilly, oh. Takže tady bude nějaký vylepšování, to vypadá libově, social. Jo, tak to se budeme teď hnedka seznámit s nějakýma lidma. Tady máme teda mapu, wow, to vypadá jako docela velký prostor. Tady nějaká poušť, nějaký lesy. Tyjo, vypadá, že je tady toho docela dost. Tak tyjo, s tyhle budeme podívat. Tak to bychom měli, co tady je dál, crafting. Oh, truhla, na to potřebujeme hodně dřeva, nějaký torče, wood path, gravel path, cobblestone path a campfire. Oh, my jsme prodali ten fiber teďkon. Tak to nebudeme moc teďkon postavit campfire, i když nevím k čemu je. Provides moderate amount of light. Jasně, že to prostě jenom dělá světlo. To možná pak uděláme. Oh, tady můžeme kolektovat něco, rybařit, nějaký artefakty, minerály, vařit tu budeme moc a achievementy, hezký. Jo, tady máme nějaký teda ovládání, autorun, show portraits, always show tool hit location, to nepotřebujeme. Oh, tady můžeme změnit ten sound, super, to chci. Aby jsme to neměli tak hlasitý, to určitě teďka změním a exit game to nechci. Tak jo. Tak se asi půjdeme podívat teda do toho města, nějak, kudy se tam jde. Kde je ta mapa? Asi tak. Ta mapa je tak trošku nepřehledná, a co nám tady bliká? Jo, ještě cultivate and harvest, parsnip. Jo, jasný, to máme udělat, OK, no, tak budeme muset počkat, co tady máme, introduce yourself. O, už dva lidi známe, jasný, Louise a tamtu, to si nepamatuju. Jasný, tak jo, jdeme se tam podívat do toho města, zkusíme poznat nový lidi. Já bych teda chtěl tady o šesku, abych jakoby do nich nemlátil třeba sekerou nebo něčím takovým. Můžeme to sebrat? Oh, nemůžeme to sebrat. Škoda. Ty už máme nějak málo energie hodně. Tak co? Oh, tady je někdo novej. Kdo seš? Ukaž, pokecáme? Jo, můžeme kecat pravým levým tlačítkem. Ne, pravým. Hey, I'm Sam, good to meet you. Oh. Taky jsem rád, že jsem tě poznal sem. Seme. To je kluk, nejspíš. Koukneme se sem, do Stardrop Salon. Oh, it's locked. Aha, mají zavřeno. Tak nemůžeme do salonu. Oh, co tady je? Nějaký koš? Můžeme vybírat koše. Okej, okay. Oh, tady máme někoho dalšího. Alex. Tak nějaký mladý kluk. Oh, hey, so you are the new guy, huh? Cool. Hezký, no. Pěkný seznámení. Jsem ten novej chlápek. No, oh, tady je taky někdo novej. Tak pojď, seznámíme se. Pam. Hey kid, the name's Pam. Oh, zajímavý představení. Tak co je tady? Nic, OK. Hele, tady o ten kámen jsme se zasekli. Myslíte, že bychom ho mohli vytěžit? Asi ne. OK. Tak jdem dál. Zkusíme to teda tudy. Prava.
Zatím to vypadá úplně hezky, jakoby ta vesnička prostě má něco do sebe, jakoby že to tu vypadá fakt luxusně, no, líbí se mi to. Tak jdeme dovnitř, oh, tady někdo je. Pokecáme. Hello there, welcome to the Stardew Valley Archaeological Office. Gunter, oh, this is embarrassing, but the previous curator made off with the entire collection. We don't have any artifacts for display. But I'm hoping to remedy that soon. Hey, if you find any artifacts or minerals out there, would you let me know? Určitě. Říkal, že tady v podstatě nemají teďko nic na výstavu, protože ten minulý kurátor, co tady byl, tak si to všechno vzal sebou. Co když půjdeme sem k tobě, nemůžeme, jo? OK. Tak říkal, že mu můžeme něco přinést, co je tahle knížka. There's a book missing here, OK. Tak se koukneme tady trošku. Tady nějaký média. Nemůžu s ním nic dělat. A tady je to nějaký prázdný. Tadyhle to vypadá, že asi budou ty artefakty. Hm? Určitě ti nějaký přinesu, když budu mít nějaký navíc. Jakže se smeroval? Ještě se koukneme jednou. Gunter. OK, Guntře, určitě ti nějaký přinesu. Máš podobný bird jako já. Tak jo, poznali jsme teďka Guntra, co je tady? Nic, OK. Ještě tady je koš, tak vybereme tady popelnici, když teda to jde vybírat. Ale nic tam nemají. Ale co to tady leze? Tady něco leze. Můžu to vytěžit? Nemůžu, co tohle? Taky ne. OK, tak se půjdeme kouknout semhle nahoru. Oh, můžeme něco s tím udělat? No. Taky nic, tak se půjdeme kouknout dovnitř. Máme tu někoho. Shop, upgrade, shop. Oh, on prodává copper ore, iron ore, coal a gold ore. To my asi nepotřebujeme zatím. Ještě něco prodáváš? Nevypadá to. Co jsi tady ještě měl? Upgrade tools, coprex, copper watering can, copper pickaxe, copper hole. Pěkný, takže ty nám budeš asi vylepšovat, co když to upkecáme takhle? Jo, aha, takhle se představíme. Hi, I'm Clint. Nice to meet you, Clint. Co je tady? Nemůžeme nic dělat, tady taky nemůžeme nic dělat, a tady taky nemůžeme nic dělat. Můžeme jít sem dozadu? You are not good enough friends with Clint to enter his bedroom. Takže nemůžeme do jeho ložnice, protože nejsme dostatečně dobrý přátelé, tak to mě mrzí. To mě mrzí, Clinte. Myslel jsem si, že už jsme dobrý přátelé, že už jsme se představili, takže mi ukážeš i tvoji ložnici. To je trošku... Ale vadí. Když se koukneme sem. Tady nikdo nebydlí, že bychom si tu něco vzali. Nebudeme tu krást. It's the Myers fridge. It's mostly full of milk and iced tea. Hezký. Takže tady bydlí ten, jak se jmenuje? Ten, se kterým jsme se už představili. Louis, pan Louis tady bydlí. Někdo novej. Tamhle taky někdo novej, tak se představíme. Oh, aren't you the new one who just moved in? Jo, já jsem ten, co se nastěhoval. Maru. Takže Maru. Ahoj Maru. Já jsem Maru. Koukala jsem se okolo, abych tě pozdravila. Hezký. Tak jsme se pozdravili. Moc jsme nepokecali. Ale rád jsem pokecal. Why? Hello and welcome to our little community, dear. Proč? Ahoj a vítej do naší malé komunity, drahoušku. To je Evelyn, nějaká babička. You can call me Granny, if you like. Granny. OK, takže to je něco jako baby. Tak tě budeme nazývat teda baby. Caroline. Hello, you must be Infra. The new farmer, I'm Caroline. Super, rád tě poznávám, Caroline. Ty seš Judy. Oh, you aren't exactly how I imagined. But that's okay, I'm Judy. Tak co to, ty jo, Judy. Jo, 0 z 10, že bys, jakože se na nás může zamilovat, jo, nebo co? It's a quiet little town, so it's very exciting when someone new moves in. Having a farmer around could really change things. Můžeme ještě pokecat? Už nechceš pokecat, co ty? My husband runs the general store here, and have you met my daughter Abigail? Ještě jsem nepotkal tvoji dceru Abigail. Takže ty už máš dceru, jo? She is the pale one with the purple hair. Počkej, tu už jsem potkal, nebo ne? No, její manžel každopádně šel někam pryč. S tebou jsme už pokecali. Oh, I can read it on your face. You are going to love it here in Pelican Town. Takže tohle je Pelican Town a Stardew Valley je v podstatě jakoby nějaká obec, nebo něco takového prostě.
Rád tě poznávám, Emily. If you are looking for something to do in the evening, stop by the salon, that's where I work. Takže ty pracuješ v salonu, OK. Tak se tam půjdeme podívat určitě někdy večer. Můžeme pokecat ještě s tebou nějak? Ne, už se mnou nechceš kecat. Tak jo. Jody. Takže my se s Jody můžeme nějakým způsobem dát dohromady, když tam máme nějaký srdíčka. Oh, stranger, my name's Vincent. Rád tě poznávám, Vincente. Mama says not to talk to strangers, but you seem OK. Tak to mě těší, že nemáš mluvit s cizincema a já vypadám v pohodě, to mě těší. Kam to jdeš? Jdu za tebou, Jody. Co jsme zrostali? Maple seed! Tak zasadíme nějaký maple, nebo co to je? Tady je nějaký domeček, či co? Můžeme s toho ještě pokecat? Nemůžeme, můžeme jít k tobě do kuchyně. Eggs, bread, carrots and milk. Nice. Hele, zase její ložnice, můžeme jít k ní do ložnice? Nemůžeme. Nikdo nás nechce pustit do jejich ložnice, takhle hnedka při prvním poznání, tyjo, to je divný. No, tyjo, zajímalo by mě, jak dlouho už natáčíme, ale nechci to schazovat, jakoby dolů do lišty, abych se kouknul, protože si nejsem úplně jistý, jestli to jakoby náhodou nějakým způsobem... pokecáme tady s další. Hayley! Taky tady má ty srdíčka. You are the new farmer, boy, aren't you? To jsem já, no. Pokecáme ještě? I'm Hayley. Těší mě, Hayley. Ještě pokecáme? If it weren't for those horrendous clothes, you might actually be cute. Nebýt těch... já nevím, co je horrendous clothes, ale prostě špinavých nebo podivných věcí, tak by si mohl být docela roztomilý. Tak to se mě moc nepotěšilo, jako já takhle budu chodit asi pořád. Nebo se můžu nějak převlíct do formálnějšího oblečení? Zkusíme. Zkusíme určitě, it's locked. Only Liach's friend can enter. Známe už Liu? Nejsem si jistý. Každopádně já se teďka asi zkusím vrátit zpátky na farmu, protože jakoby... Sice nevím, jak dlouho už natáčíme, ale řekl bych, že to intro a třeba jeden den by pro dnešek mohl stačit a že příště bychom si dali, já nevím, jak to vyměříme, možná by mohly být dva dny do jednoho dílu. Jo, to by asi docela šlo, záleží na tom, co asi v tom dílu taky budeme dělat. Každopádně bych tady z té hry chtěl udělat docela dlouhou sérii, protože se mi líbí, je to taková prostě odpočinková hra, ve který se nemusíte nějak extra soustředit na něco, je to prostě jakový, že si tu pokecáte takhle s těma lidma v tom městě, máte tu hromadu úkolů. Něco už jsem z té hry vážně trošku viděl, takže bych vám jí rád tak nějak jakoby to. Maple seed, place it on your farm to plant a maple tree. To je nějaký strom. Tyjo, tak stromy bychom mohli placenout třeba někam sem. Já to tady teda šup takhle udělám a zasadíme tady maple tree. Out of season? Kdy se to sází? Kde to zjistím? Jsem out of season, či co? Zajímavý. No, tak asi zkusíme tady pokácat ještě nějaký stromy a tak, trošku tady vyčistit tu naší farmu od toho bordelu tady, co tu je. Protože to se nám určitě nelíbí, že jo, tady mít takhle z bordel. Tak, pojď, super. Děláme si tady trošku hezky pořádek, protože... Co je s tímhle? Co to můžu vzít, jo? Co jako s tím dělám? To nevím, to asi ošahávám, nebo já fakt nevím. Na to klikám pravým tlačítkem, takže on do toho v podstatě nemlátí. Co je tohle? Můžu to nějak vytěžit, nebo? Jo, jsem to rozbil. Co to bylo? No, vytěžíme to tady trošku. Už se začíná stmívat, takže už půjdeme asi brzo spát. Tamhle nahoře máme něco. To vypadá jako nějaký místo pro nějaký zvíře. A proč jsme si vůbec vybírali na začátku tu kočičku, že bychom pak mohli mít kočičku, nebo pejska? Kde ho máme? Tady asi bude. Zalejeme. Můžeme mu tam najít vodičku. Třeba přijde, když máme, kde budeme lejt tu vodu. Zkusíme to. Přijde nám koťátko. Co mi to tu zdrhá, žába? Chytej. Docházíme energie. Musíme si na to dávat asi pozor. Vytěžíme ještě něco? 12 energie. Tak to je hodně málo energie, když jsme skoro nic neudělali v tom dni. Ale je to zajímavý dost, jakoby. 4 energie. Tak ještě jednou tady bouchneme. Dochází nám energie. Tak se jdeme asi vyspat, no. Nemáme moc na výběr, co dělat. Možná bychom mohli ještě něco prodat. Co když bychom prodal třeba další fiber? Ne, ten si necháme na ten campfire. Ten budeme chtít na campfire. Takže zbytek si asi necháme zatím u sebe. Tak pojď.
tady můžeme něco dělat? Dávali jsme do toho něco asi, ne? OK. Jak se spí? Dostali jsme peníze. 14. Za to, že jsme prodali 14 fibrů, no tak jako jeden gold za jeden fibr se moc asi nevyplatí. Asi nebudeme dělat moc. Tak a máme druhý den jara. První rok. Super. Zní dobře, takže vypneme tady oheň, už jeden, nepotřebujeme, aby nám tady hořel. Oh, telku tu máme. Můžeme něco dělat s telkou? Jo, weather report. Welcome to Kozu 5. Your number one source for weather news and entertainment. And now, the weather forecast for tomorrow. It's going to rain all day tomorrow. OK, thank you. Takže prej zítra, že je to číslo jedna v weather reportu nebo co takového, jakoby v počasí, v předpovědi počasí, že zítra má pršet celý den. To jsem na to zvědavý. Hello there, just got back from a fishing trip. You should come down to the beach sometime. I've got something for ya, Willy. OK, takže zajdeme pak za Willym někdy dolů. Každopádně já se s vámi pro tenhle díl rozloučím, protože už si myslím, že už je docela dlouhej na takhle první díl. Doufám, že se vám tahle hra líbí, mě se líbí strašně moc a chtěl bych z ní udělat dlouhé videa. Ne dlouhý videa, hodně dlouhou sérii. Takže mi určitě dejte vědět do komentářů, když tak nám můžete dát like, odběr a můžete si nás přidat na Google+. Takže já se s vámi pro tohle video loučím a čus!